Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u dalších přestupů a tentokrát u úplně jiných, protože tentokrát nemáme v plánu šířit dezinformace o domácí soutěži, ale tentokrát tak půjdeme do Číny, kde už by to mělo být rumrt a Hele, já přiznám začátku jednu věc, jo. Tady na Čínu je expert Filda, ten udělal úplně neskutečnou práci, protože tady tu celou tabulku nachystal, nachystal různé poznámky, různé vyprávění, takže já dneska budu jenom srdíčkový, jenom pocitovej. Filda dneska bude hlavní hvězda tohle přestupového dílu a bude mít i takový úkol, protože, jak si můžete tady všimnout, tak Filda už má power rankings, já ještě nemám, ale je to spíš na základě nějakého, jak Filda říkal, sám koncenzu, nebo prostě tak jak to vypadá. A já si to pak sestavím srdíčkově podle toho, co mi o tom Filda řekne, jak to vidí. Hmm. Samozřejmě ne, že bych tady byl úplně úsles, ty hráče většinově ty velký znám, ty týmy a ty příběhy taky, ale je to Čína, takže přes třeba takových 40% podle mě se tady objevilo úplně nových men, že jo? o kterých já jako nemám moc šanci tušit, jelikož jsem nesledová LDC, pardon, LDL. Tak jo, pojďme na to, filmo, pojď začít, jdeme na LPL Rumors. Jo, můžeme jít uh, asi rovnou na to, za prvé. Uh, všechny rumors, co jsou v téhle tabulce, tak jsou mix buď to už potvrzených věcí, protože tým už dávali oficiální vyjádření a oficiální soupisky, ale ne všechno. A některý jsou více pravdivý, některý méně uvidí, nebo jsou jasný, uvidíte, že tam je jeden hráč, o kterým dokonce nemáme žádné informace. Druhá věc je, že okno ale už je uzavřený v Číně, že už všechny přestupy jsou hotový a všechny týmy by měly být ready. Ještě jedna věc je, že Můžeme očekávat, že Čína bude mít často i ty sedmi hráčský roustry, že se nebudou motat ty zápasy vždycky jenom okolo pěti hráčů, takže uvidíme v průběhu i další a dost možná i někteří z těchto hráčů, když nebudou performovat, budou nahrazení. Můžeme asi rovnou začít hráčeva, kteří jsou out, kteří by pro nás byli mohli být zajímaví, kdy ten list možná není kompletní, jenom jsem to tak projel, ale z hráčů, kteří jsou, nebo byli velký jména a byli zajímaví, tak jsou iBoy, SOFM, Lumal, PP God, je minus. PP je minus, ale jsou to prostě smutné ztráty. A často jsou to hráči z těch top týmů klidně minulýho roku, že jo? Hmm, hmm. A to jsem ještě nezmínil Dwinbyho, který je asi to největší jméno, který bude chybět. Dwinby Nepokračuje s LNG. LNG si zvolili skauta, chtěli aktivně skauta, k tomu se dostaneme. A Doing si dává minimálně jeden split-off. OK, a uh, tak ten si dává split-off asi typu ke streamování, že jo, a k nějaké rekalibraci. Mm -hmm. Tam to zase taková ztráta nebude. Za mě hlavní otazník, která v tom případě, co s Flandrem, jestli v rámci Flandre jsou už nějaké informace, jestli tam není retirement nebo něco takového, možná i posun do, coach, do coaching staffu, že jo, protože Flandre, světový šampion, samozřejmě hráč, který je, za mě asi nejzajímavějším jménem v posledních let, co nás takhle lívuje, z tady toho seznamu minimálně, tak hmm. tam máme jenom otazníky, co s Flandrem bude. Já nevím, dohledal jsi něco? Stoprocentně ne. Flandre by měl stále jako být součástí momentálních chvíli ještě DG, hmm. ale neměl, neměl, by být angažma. Takže okay. a... Uvidíme, jako pro mě to velký otazník, samozřejmě i ty ostatní jména, že jo, SOFM, není to tak dávno, kdy tenhle jungler byl absolutně brutální a hrál ty vrchní pozice, takže to je určitě taky chybějící hráč PP God za Victory 5 minulý rok a najednou, najednou mizí, takže to jsou, to jsou ztráty. Ještě se tam hodil Shadow, protože ten je zajímavý, že jo? pro evropský diváky, protože hrával s Márou, hrával yeah. s Karzim v Mad Lions, potom šel do LGD a LGD teda byli dost špatní. Vůbec se jim nedařilo a Shadow teda končí jeho další osud, je taky hodně neznám. A hlavně to byl strašně zajímavý příběh v rámci mm -hmm. v rámci Shadow a jako celkově, že jo, jak jste teďka správně popsal, protože on z Mad Lions tak neodešel šťastně, že jo. On odešel mm -hmm. potom extrémně spackaným play a to teda není úplně typický, že by pak šel do takového týmu jako je LNG takže tam možná ten příběh končí, uvidíme, co dál. Uh, tak jo, jdeme na samotné týmy. Uh, já bych to, to klidně jako bral, tak čeho si já první všimnu, ale asi to můžeme klidně vzít po pořadě. Nebo od zajímavosti Hele, já to nechám na tobě klidně dneska úplně, protože jestli to chceš vzít od pro tebe třeba zajímavých týmů, tak proč ne? Já bych, já bych chtěl na začátek říct, já bych chtěl asi zvršku, jo. Okay. Já bych chtěl podle těch nejlepších. A letos byly vytvořeny dva super týmy. Jo. To očekávání je poměrně jasný, že JDG a TOP eSports budou dominovat a může se potom zdát, že ten zbytek LPL nebude až tak zajímavý, že to vlastně nemusí sledovat, ale v rámci toho jsme to právě pojali formátově trošku jinak než ty ostatní přestupy, protože bychom chtěli vysvětlit, že to tak úplně nebude a že to bude pořád zajímavý. Jak vidíte ty power rankingy moje, mělo by to být i podle těch barvíček takhle otírovaný, jak by to mělo vypadat? Takže já navrhuju, že bychom šli z vrchu. Dobře, hele, tak ještě vysvětlíme systém. Modrá znamená promout hráče do toho týmu z LDL, tedy z druhé čínské ligy. Mm -hmm. uh, ta žlutá, tak to je jiný LPL tým, zelená stejný tým, prostě hráči zůstávají. A potom příchod z Korey nebo z PCS, tak je tedy ta fialková. A klidně byl. Já, já tady jako nemusím se tvářit, že jsem nějaký velký že asi taky ne LPL, abych řekl, že JDG a to P-Sport jsou prostě insane. Minimálně JDG jako nejsou JDG nejsilnějším týmem na papíře do příští sezóny, protože to je to jsou jako dvojnásobní vítězové. LPL a pak ještě jména, který tam přišli jako Knight a Ruler, to je jo. jenom posílení. Ne, je to crazy, asi ta největší změna bude Knight za Jaga, kdy Jaga byl braný jako ten jeden z nejméně výrazných hráčů té sestavy. A přitom mm -hmm. je to Midlader, je to role, která by měla, nebo často bývá nejvíc vidět společně třeba s Marksmanem, že jo. Ale jako by se poměrně dařilo, Jing Dong skončili v top 4 na světovém šampionátu, ale rozhodli se, že k tomu, aby vyhráli, aby byli dominantní tým, tak jim chyběl ten star, star player. A to rozhodně Night na midu místo, jak já bude. Takže tahle změna, jo, JDG můžu ztrácet uh, trošku, jo, té jejich zvláštnosti, že hráli více support přes ten blade, ale zároveň získají obrovskou sílu a explozi přes tak, který prostě mechanicky je lepší a kvalitnější hráč. Takže Aha. Kingdom Gaming, jasně, sedí na špici toho očekávání. Jo, hlavně víš co, JDG tak tímhle se více ještě naladí na ten playstyle LPL. Oni se od něj odlišovali, to možná byla jejich síla, protože oni hráli poměrně pomalejší hry. Je v rámci toho, že jako ten byl známý tou Taliou s Korunkou, Zoniou a s prostě klidně na první tři itemy a pak prostě ten kontrolovaný styl hry, takže tam souhlasím. A to P-Sports, jakožto tým, který je druhý, tak ten tam posíl rukým. Za mě jako taky to P-Sports je... vypadají skvěle. Je... Je to tým, který neoslabil, No, takže, se říct. Jako já dokonce, jenom protože jsem hrozný Jekyla fanboy a protože i ty jen, tak většinou v rámci splitu hraje skvěle, tak bych je klidně i přehodil z toho fanboy efektu, ale je to asi, asi by to nebylo úplně opodstatněný, protože ten ale tým je prostě nic jiný. Překvapím tě, je to fair, viděl jsem i tyhle názory, že, že top esports s rukým, budou možná i silnější než Jingdong uh, Gaming, takže proto jsem je dal takhle do té top dvojky. Bude to zajímavý, top esports by měly být podobně silní jako minulé ruky, měl docela, nebo měl hodně dobrý split, i přesto, že se uh, Victory 5 nedařilo, nebyla to ruky chyba, i přesto, že Victory 5 nepostoupili, byli to další hráči, takže ruky si myslím, že pořád na to má a že top esports bude motivovaný, takže top esports... Uh, a Jingdong Gaming, jasná ta dvojka. OK, uh, top 4 RNG a potom Weibo Gaming. Uh, Weibo, tak vypadají mega zajímavě s šájem a s Karsou, Lightcraft, že to jsou jména, veliký jména, to je ta další LPL. Klidně super tým, není to takový ten ultra super tým, což asi JDG a Top Esports teďka jsou, ale super tým hmm. taky. RNG zůstávají stejní, ale já potřeba, abys mi něco řekl Tanguyanovi, protože tam já vím úplný prd. A tady vidím, že to je promoc LDL, ale promoc druhé ligy rovnou do RNG do startu? Halo. Ono je to hrozně zvláštní, protože ty promoty z L LDL se většinou dělí na dvě části. Buď to, to je hráč, který skončil první, druhý uh, v rámci týmu, anebo je to tým z přímo akademky toho týmu. A to je případ Tanguana, protože RNG skončili, RNG Academy, nebo Royal Club, jak se jmenují uh, v LDL, tak skončili 9 až 12. což Okay. rozhodně není úspěch. Překvapivě to ani není jediný hráč téhle akademky, který jde nahoru, to ještě uvidíme. A i přesto, RNG po tom, co musí vyměnit midlanera, si zvolili uh, hráče z tohle týmu. Díval jsem se na reference, spousta, ty, nebo spousta osobností si myslí, že to nebude velký oslabení. Ale je to pořád velký otazník, protože nahrazuje žáua hmm. fakt obrovský jméno, něk někoho, kdo držel ten tým pohromadě hrozně dlouho. Ale viděli jsme i v minulosti, že RNG třeba, když hráli s krajinem, což nebyl úplně nejlepší midlaner, tak pořád dosávali vysokých uh, uh, úspěchů. Já si myslím a souhlasím s lidma, že RNG prostě, jakmile zachovali ten core, tak tam jim do toho zapadne. Dobře, dobře. Je to zajímavé. Já jsem se snažil třeba zjistit, k čemu bych to přirovnal. koukal jsem se na další velký hráče, kteří byli v minulosti promutovaní z LDL, ale je to teda nezvyk právě tím umístěním. A zase, Androus, na se to dává smysl v tom případě, že oni věří tomu RNG programu, že jo, který mm. už vychoval ty obrovský hráče a asi to jako budou mít RNG naskoutěný, tam bych se asi neval. Takže, OK. Ale aby se nedivil, kdyby třeba právě Tanguyan s tím, že byl promutnutý už třeba minulou sezónu, tak se do nějakých těch skrymů, tréninku a tak dále, procesu týmu, díval, myslím mm -hmm. si, že to mají pevně oskoušený a určitě tomu budu věřit. Jdeme do to posmičky EDG, byly byli. potom World Elite a LNG. Hele, líbí se mi LNG, líbí se mi, že World Elite tak se dal vysoko, protože to je tradiční organizace, která je jedna z mých nejoblíbenějších stoupný od začátku, že jo, League of Legends, je to vždycky to bylo velmi zajímavý tým a vidět je trpět dole mě hrozně mrzelo, takže jo, tady očivěně botlinka Hope Iwandy, tak to je očividně věříš. Je to hrozně zvláštní. Tenhle tým je hrozně zvláštní mix, protože Biu Biu Shanks zůstávali mm. z toho minulého rostru, který nevyhrál jedinou hru. No nebo právě. Jedinou sérii. Ale Shanks mi přišel jako by far nejlepší hráč z toho původního rostru. Biu Biu je pro mě největší protože ten se mi tolik nelíbil. Takže tam si úplně nejsem jistý, proč byl zachován tenhle top OK. A jak si říkal, to houpiu. You... World Elite je jasně na Hope'ovi a Evendy, kteří přichází z Jingdongu a přichází z LNG. Dvou fakt silných týmů, který končili první čtvrtý místo yep. v těch playoffs, letních. Velký jména a tahle Botlane může být potenciálně strašidelná. Yep. Zajímá mě, jako jakým způsobem lákali třeba Houpa do World Elite, ještě když tam zůstával Biobio a Shanks. Jaký hmm. tam jsou podmínky, protože přesně jako Hope, který jde z Jingdongu potom tom, co vyhrál poslední LPL, že jo, byl na vrc, tak to musí být hrozně zvláštní do týmu, který šel 0-16, takže tam uvidíme. Za mě je velmi zajímavý příběh, minimálně takto. Z těch týmů, co jsem takhle jmenoval, tak ty, já nevím, ředíš to jako pátý až osmý místo, nebo to je prostě jeden týr? Je to, je to jeden týr, je, tady se opravdu může stát hodně. Viděl Aha. jsem, mají hodně houpy a právě na World Elite, ale chtěl jsem být takhle vlažný, protože ten mix těch výsledků z minulého roku, co ti hráči měli, tak je fakt hrozně rozlišný. Může to být dobrý, ale klidně bych se nedělil, kdyby skončili nějak i klidně po tím kdyby se to fakt nesešlo, protože i ta možnost tam vždycky je. Mně se tam právě totiž nejvíc líbí LNG, asi z téhle čtyřice. Líbí se mi ta hmm. trojka Tarzan Scout a Hank. Je tam otázka u LPO, který zase já neznám, že jo, který zase promoutuje. A Zika taky bych mu věřil. Já bych šel pro LNG klidně na pátý místo, totiž tady v A asi, Asi půjdu. Může... Já už si tady začnu hrát trošku. OK, problém je tam, jakoby je tam Scout. Je tam Tarzan. To jsou ty dvě jména, na kterých stavíš, kteří jsou uh, fakt zajímaví a měli být silní. LNG hodně chtěli scouta. Byl to jejich target, toho získali, takže s tímhle můžou být spokojení. Ale obávám se v rámci toho, co jsem si o tomhle týmu přečetl, že ten tým stojí na těch dvou hráčích. Kdy Zika, DS, IG z minulého roku, mm -hmm. Hank, DS, FPX, oba neměli nejlepší sezonu ani jako tým, ani individuálně a LP je další promotér, který jde z toho devátého místa, z LNG, kdy, uh, z LNG Academy, kdy taky není to, není to, hráč, který má očekávání jako například uh, Tanguy. Takže LNG hodně si staví na Tarzanovi Scoutovi. Je to další tým, který je namixovaný dvou hráčů, kteří určitě mají velký jméno a měli by být hodně kvalitní a potom hráčů, kteří tak trošku jsou v závěsu od co nich hmm. uh, Teď teda. Půjdeme na týmy, které já už začínám ztrácet. Pořád tam se ještě objeví jména, které já znám, že jo. Už se na ně vlastně můžu dívat a mě hrozně baví, že si dal Any Legends se Sortartem, který byl součástí TSM na to předposlední místo, tak to, tam se o tom ještě povíme, ale pojďme teda na Victory 5 a OMG. Nebo já nechci hmm. ještě někoho z té čtveřice. Já třeba jako přeskočil jsem Billy Billy, kde je právě ten jako o tom si ty už mluvil společně s Binem. Já o, o, o Billy Billy můžu říct, že postavili solidní tým. Že opravdu by to měl být solidní celek, o kterýho neočekávám, že bude top 4, ale že bude hned v závěsu zatím, že bude challengeovat ty pozice. Hodně se mi líbí o EDG, o těch bych uh, mluvil o něco raději, protože přichází ale a přichází Fofo. A Fofo je hrozně zajímavý midlaner, který se mi líbí už uh, delší dobu. Přichází z Billy, Billy kde neměl minule úplně nejlepší sezónu, ale zase, myslím si, že to není uh, ten případ, kdy Fofo byl problém, ale naopak, kdy ten tým uh, Ho nepodržel. A Leaf je promotér z IDG Academy, která skončila druhá. Takže ten okay. tým vypadá velmi zajímavě. OK, OK. Victory 5 a OMG. Uh, jako já koukám na Victory 5 a nemám názor. Koukám na OMG a taky nemám názor. OMG zůstali, OMG byla ale hrozní. Uh, tam oni věří tomu programu nějak dlouhodobě. Tam je právě ta zajímavá v záležitost, co se OMG stala, kdy oni byli. 8-8 skončili hmm. tak nějak středně, nechali kompletně celý rostr. Ale byl to ten konec sezóny, který se jim fakt povedl, kdy vypadali zajímavě a hlavně to byl asi nejvíc fan tým nasledování celkově. Takže nebyli hrozní. Měl se s někým pletu? Ne, hrozní nebyli. Hmm. A na, a oni, na jaře oni, byli hrozní, ne? Mám takový pocit. Na jaře, asi jo. Aha. A oni přesně v tomhle plnili ten účel toho posledního týmu, který se dostane do play kdy opravdu. Okay nebyl to zázrak, ale byla hrozná zábava je sledovat. A opravdu tohle byla definice toho LPR stylu. Agrese, fajtování, fakt náhodný situace. A jsem prodanej a jsem zaprodaný, ale zároveň je to jediný tým, který takhle zůstává celý a to by mohlo pomoct. Já jsem prodaný, já, já hnedka posouvám do toho posmíčky <laughs> před byli byli. Jako a za ní asi zůstanu u Victory 5, ale doslova jenom proto, že tam vidím Zuma a Dreama, kterým bych teoreticky mohl kinda věřit. Fotik asi hmm. taky, ale XLB a Juo nemám, já na ten tým jak nemám názor, když se to dělám, se to za takový nemastý neslaný. Ne, je to tak, že když se podíváme, Dream, Minulý rok byl sap za Rukyho. XLB byl uh, taky sub uh, hmm. minulý rok. Uh, a jsou to dva teda hráči, kteří tolik toho ne nezahráli. A žo, je bývalý hráč Top e který z Top e přichází, ale byl neaktivní. Takže vlastně. Máš Zuma, kterýho můžeme něco očekávat, Fotika, který taky měl hodně dobrou sezonu že ve Victory 5 a potom tři hráče, který jsme tolik vidět nemohli, takže tam trošku hádáme. Ok, takže tady v tom případě skončíme. Teď pojďme na TTG a pojďme na UP. Tady zase, to jsou za prvé týmy, kterým asi já nevím, jako stefanoušci těchto týmů, nebo sledujete to, jako těžko říct. A zase já úplně nemám názor. Jediné, co mě zaujalo u TTG, mm -hmm. že tam teda běta důvěra, nebo je to místo, kde se teoreticky může zase ukázat Juan Feng, který je velmi vlastně. známým hráčem. problém mm -hmm. ale je, že Huang Feng, jako i tím, že jde do tohle týmu, tak já nevím, jako není to už taký úpadek, konec kariéry, ten nejvyšší. Ale to je, to je právě ono, co to znamená? Já to nechápu Máš Hoju, Bejšuana a Jukala, kteří prostě nestačili na to, aby postoupili do playoffs. Mm -hmm. Bereš Jin Liu, který taky byl SAP uh, minulý rok v IG, takže toho tolik neodehrá. A jediný, na čem tady stavíš, je víceméně Huang. Feng. Já to nechápu strašně. no. A jsou tam ty dvě možnosti, že jo, buď toto bude Huang Feng Show a ten se předvede, bude to aspoň uh, takhle decentní, anebo se to propadne. Ale uh, ten tým, že jo, minulý tým skončil. 12, tak můžeme očekávat asi podobné umyslení. Přes Přesvo Fenga vidíme, že je o něco nad tím. Já tam asi zůstanu. Já půjdu já půj, já půj, možná pro půj Ultra Prime tebe tolik nezaujala ta botlinka do Gobaulan, která může být teoreticky hodně zajímavá, nebo je to kvůli Kingovi, je to kvůli herrymu, že jo? Ale Ultra že... Prime, že jo jsou hrozně zajímaví ze dvou důvodů. Mm -hmm. FPX Academy uh, poslali do Ultra Prime Kinga, svého midlanera, FPX Academy mimochodem skončili první uh, minulej split. FPX jo promoutli dva hráče do své hlavní uh, do své hlavní organizace a jejich midlaner jde do Ultra takže hned tři hráči takhle jdou z téhle akademky si zahrát LPL. To je ta první část, takže to je promising a potom máš Ninga a Baolana, kteří nehráli teďka. Celou sezonu nehráli. A je to velká otázka, protože k tomu připojíš ještě Doga, který bylo OK v byli, nevypadal úplně špatně a zůstává tam Harry, který teda rozhodně nebyl dobrý v Ultra Prime, takže je to zase hrozně zvláštní mix, který se tady vytvořil. Aha, zase jo, je to, je to prostě zvláštní. Pojďme na moje dvě nejmí oblíbené organizace na celém světě, a to jsou FPX a Invictus Gaming. Proč jsou tohle okay. moje dvě nejméně oblíbené organizace, tak můžete hádat. Ne, tak jsou asi méně oblíbený v rámci. Ne, tohle jsou ty nejméně oblíbený ze sportovních důvodů, z těch e-sportovních důvodů. Proč? Zkuste to uhádnout do komentářů. Teď jdeme tedy na tyhle dvě orgy, kde FunPlus Phoenix, tak jako. Jméno jako LWX, že jo, OK, Care, OK, že jo, lahu, asi OK, ale podle mě tam tě trošku rozhoupaly ty dva promouty. Podle mě je jako... Je to extra flip. Je to nejistý s těma promoutama. Je to extra flip, že jo, jsou to dva promouty z týmu, který vyhrál LBL. OK. Proto dávám FPX takhle vysoko, ale mus Jako, víš co, jsou nízko, ale oh, okay. <laughs> víš co. Myslím v rámci tohohle týru, myslím v rámci tohohle týmu. Protože pokud se ne nezahrajou a nebudou takary hráči pro svůj tým, nebudou performovat tak, jak FPX potřebují, tak to prostě bude tým, který nebude mít šanci do playoffs. Ok, hlavně I i přes, je tam promote nah, jungle, že jo? V LPL, um, což je vždycky ten největší flip. Ale tak, ta čas, Reason... čas, být... sezóna, no. Víš co, často to bývají promote hráče, který ho neznáme, boom do předního týmu a najednou je insane. Yes, yes. Takže i to tady hrozí. Okay. Invictus Gaming, tak to je další tým z těch velkých, který zažívá dlouhodobě poměrně velký úpadek a tam teda přichází hráči z Korey a z PCS a jako, že je... jo, jo, přichází DAF. Jo, tam by se u uh, You Should Know Me dalo dát i jako že promoutnul s LDL, protože on odehrál uh, teďka část sezóny v uh, PCS, kde skončil pátý. Ale to zajímavý hráč, uh, který by měl být Fiora, Kamil, Irelia, 3Trick. A měl by to fungovat tak, že Invictus Gaming flipnou to play a buď to to přes stop, anebo prohré. <laughs> ok, no. Tohle znamenu. jsou reference na tohle hráče. Může dát rovnou na poslední místo, nebo tak... Chceš. Hele, dej, dej, mi, dej mi jenom uh, rychle jednoslovný spoiler, jak špatní jsou reálně LDG. LDG, LDG by měly být uh, dost špatný. Dobře, tak uh, já dám IG zatím teda takhle. Tak, pokračuj. Já, já, ti to pak, já skrnu. IG, jo, taky se mně nelíbí, ale, ale záleží. RR a to nechávají tým, nebo trojici Q, Play and Stripe, kteří nebyli hrozní, měli lepší jaro, než potom leto, ale to leto si fakt hrozně nepovedlo. A potom dostali do týmu Southlanda a SMA, kteří rozhodně nebyli to hráči, kteří rozhodně nebyli zajímavý jména. Southland ani nehrál minulou sezónu, byl dokonce sub, Aha. standard talking. A jsem přichází z RGD, takže za mě Rare Atom klidně oslabili proti minulé sezóně, kdy už to s těma taky nevypadalo špatně. Tam byli předposlední, opravdu drží je takhle nad vodou, jenom potom ten tým LGD. A nebál bych se sweptnout s Anyone Legends, protože ti možná nebudou tak, nebudou tak hrozní, ale tým prostě nevypadá dobře na papíře. Uh, jo, takže tyhle týmy přesně jako takhle už úplně nevypadá. A co ta LGD? No, kde je tam ten problém? Protože když se podíváš na LGD. Tak je to tým, kde... Počkej, to jsou... To, jsou LGD, jo? Ne LDG. LDG. LDG? Co, říkám? LGD, sorry. Říkám co dobu LDG? No jo, ale to je jedno. Ale on to, to bylo napsané jedno, jedno To... LGD, jo? dobrý. to mám dobře. mega, mega neznámý tým. aspoň zase těma dvěma promotama, že jo? Tentokrát top a midline. Hele, a hlavně jako celkově, ten mix prostě na papíře nevypadá vůbec dobře. Že mm. zůstává z LDG z minulého roku, takže tým, který mu se nedařilo. Potom přichází Meteor a LPC, kteří jeden byl neaktivní hráč byli byli a druhý byl sap právě Jingdong Gaming. Ale neodehrál zápas, že to prostě není. A relevantní, až JAXU a XQW, který ho mu jsem říkal XQC asi tisíckrát, než jsem si to zapamatoval <laughs> správně, tak jsou promotéři z RNG Academy a z LGD Academy, kteří skončili scho končili schodně na tom 9. až 12. místě v posledním splitu LDL, takže what's going on? Hmm, to je hodně zvláštní, no, to je hodně zvláštní. Ale tak, víš co, třeba to jsou prostě velcí talenti, velcí prospekti, tak uh, v tom případě se jim uh, podaří Trašně. se nějak víc prosadit. A je tam ten hlavně ten proces, jo, který mu oni věří a který možná bude fungovat. No, jo. dobře, tak uh, to bylo vyčerpávající zhrnutí LPL. Za mě LPL je pořád liga, která je strašně uh, těžce sledovatelná, strašně těžce se v ní orientuje. Na hmm. co se teda máme zaměřit do této sezóny? Bude to jako boj o sesazení JDG a to P-Sports, o to, jestli RNG nebo Weibo mají nějak šanci vybuchnout. Jo, tady, je přesně tohle očekávání. JDG a Top Esports v finále, oba dva splity bez konkurenční. A teďka je otázka, povede se jim to, nebo dojde k výbuchu, protože to by byl obrovský příběh. Myslím si, ne. že pokud chcete sledovat Čínu, aspoň trošku, tyhle dva týmy budou zajímavý. RNG a Weibo budou hned v závěsu, takže kdybyste chtěli vybírat jenom pár týmů, tak tyhle čtyři doporučuju. Ale v rámci toho tier listu, tak pokud jdeme z vršku, tak až po tu zelenou barvu, až po Ultra Prime, se fakt na ty týmy těším a myslím si, že budou zajímavý. Jo. Myslím si, že všechny tyhle týmy stojí za sledování. LPL začala trošku už pronikat k nám na západ a dostává se do povědomí, sleduje to pořád víc a víc lidí. A myslím si, že to bude stát za to, že tyhle týmy všechny budou hodně kvalitní. A potom je tam samozřejmě ta spousta otazníčků v té oranžové, potenciálně i červené. Když někdo překvapí, tak ta liga může být našlapaná. Referencoval bych rád ten minulý rok, kdy. I přesto, že končili skončili bez výhry, tak si myslím, že zdaleka nebyl nejhorší tým, co se v LPL objevil. A celkově na to, že ta liga má 17 týmů tak je extrémně kompetitivní. Já LPL říkám studentská liga, protože to je ideální liga, když jste na vysoké škole a dopoledne nemáte semináře, že jo? a můžete prostě koukat v tomhle ideálním čase, protože večer tak jdete stejně s kámošema, že jo? takže za mě tak je to liga, která je v tomhle ohledu ideální, já se na ní obecně těším. Takhle na závěr, tak já můžu odhalit rovnou, že já budu fandit to b e Budu přát, aby JDG nebyly tak insane, jak jsou, ale budu to teda s obdivem sledovat. A Renji a Weibo se mi mega líbí, je to mega zajímavý. A je tato posmička, mi se to posmička obecně zdá fakt zajímavá. A našlapaná. Mm. Takže, takže, já se na to obecně těším. Komu budeš fandit ty? Já budu fandík Jing Dongu, protože letos bude konečně rok Číny. Ok, ok, takže věří, že reálně letos i podle toho, jak máme už rumrs na korejskou ligu, že jo, a ty sestavy v Koreji, které by měly být prakticky kompletní, tady vám ještě jednu ukazu, takže JDG teda budou neřešitelný oříšek, jo? Jo, já, já, já nemůžu zradit Čínu, já prostě budu věřit. Ale jak říkám, hlavně se na to těším, na celou uh, tuhle ligu, jak to bude vypadat. Takže samozřejmě potom budeme mít víc informací, jakmile se budeme blížit k těm mezinárodním turnajům. Možná tam k nějakému shiftu dojde, pokud se nepovede to, co očekáváme. A v tuhle chvíli jsem velký blíve. Tak tohle byl Fildův speciál, Fildovo velký přestupový zhrnutí. Chceš si to ještě uzavřít, chceš si dát něco na konec? Máš ještě něco, o co, aby tě jako nepřipravil, já ti to nechci ne, ukončovat. Ne, asi ne, asi ne, děkuju. Jo, děkuju dobrý. Děkuju, ale... Ne, já děkuju <laughs> tobě, protože tohle byla paráda, jak ještě jednou říkám, jako tohle je fieldová práce, takže doufám, že mu za to poděkujete v komentářích a taky nám napište, jestli budete sledovat LPL, jestli je tam nějaký tým, který mu budete fandit a kdo vás třeba nejvíc překvapil. Možná je mezi vámi více odborníků na LPL, než jsme si mysleli, protože vím, že v těch posledních přestupových dílech, tak jste se hodně ptali na LPL, když bude rumurovaná a tak dále. A teďka nám to konečně začalo, takže tady je tady to zhrnutí. Díky Fildo ještě jednou, díky vám, že jste koukli, budeme rádi za odběr, like a právě ten komentář, budeme moc vděční a díky moc i našim patronům, jmenovitě Tier Dvojkám, Vojtovi, Luci, Naramovi, Klazmanovi a Marimu. Ale i Tier Dvojkám, Tier, 1, Tier 1, díky moc za podpor našeho kontentu. Mějte se krásně a u dalšího obsahu se na Divčeku budeme těšit.